Ahoj, tak ještě jednou, bych se rád představil, jmenuji se Miroslav Pavlík, právě pracuji pro Ikarus a dnes bych vám rád něco předvedl o tom, jak vlastně pracujeme, jakým způsobem spíš generujeme kódy, co se nám líbí na PHP Stormu, co se nám nelíbí, jak se to dá jakoby, vylepšit, jak se to dá zpětně napojit. PHP Storm obecně IDEčka umí spoustu věcí, co se týče generování kódu. Tak jsou to v rámci souboru nějaké templatey, které vám prostě na základě nějaké zkratky vygenerují nějaký úsek kódu, nebo jsou to přímo šablony, ale vždycky tomu něco chybí. Já se tady budu věnovat PHP Stormu, jakým způsobem pracuje, jakým způsobem se tyhle věci realizují, pak vám všechno ukážu, ale vám taky ukážu můj nástroj, náš nástroj, který jsme si na to napsali, který je vlastně takovým rozšířením všech těch funkcionalit, tam přidává něco navíc a vlastně kombinuje všechny ty vlastnosti od každého něco dobrého a dává to tak nějak dohromady s tím, že tento nástroj v podstatě používáme na generování téměř všech souborů, které máme na těch aplikacích, což je jako docela zajímavé. Takže co tak nějak jako očekávám od nějakých generátorů souborů? Očekávám to takové, řekněme, standardní chování, to znamená, že si tam vygenerují soubory pro různé typy jakoby souborů, respektive šablony pro různé typy souborů, ať je to PHP, ať je to laté šablona, JavaScript, cokoliv. Zároveň chci, aby mě tam nějakým způsobem fungovaly nějaké proměny, to znamená proměny jako namespace, názvy tříd, nějaké prostě systémové věcičky. Potřebuji toho, aby to umělo nějakým způsobem dávat dohromady ty proměny, třeba nějakým způsobem konkatenovat, nějakým způsobem filtrovat ty názvy proměny, nějakým způsobem prostě si s ním pohrát, abych nemusel třeba vyplňovat ty proměny, které jsou téměř stejné, v něčem se liší. Například název třídy, název souboru, liší se akorát koncovku, extenže ne. Takže proč bych to definoval dvakrát. Takže to je další věc. A zároveň chci, když už si tady něco generuju, tak jsem si vygeneroval celou adresářovou strukturu. Mám třeba komponentu, my komponenty děláme tak, že máme nějakou třídu na komponentu, máme nějakou továrničku, typicky tam máme nějakou šablonu, takže když už generuju nějakou tu komponentu, chci, aby se vygenerovaly všechny tyhle soubory, chci, aby všechny měly sdílené ty proměny, to znamená, když se nějakým způsobem ta komponenta jmenuje, tak továrnička bude název komponenty třeba factory, takže aby tyhle věci se tam propadaly do všech souborů a já to nemusel definovat vícka. Stačí pouze na jednom místě. Teď něco k tomu, jak v podstatě tyhle věci realizuje PHP Storm. On má jak live templatey, tak file templatey. U live templates ty fungují v rámci už určitých typů souborů. Máte třeba soubor PHP, máte v rámci PHP souborů třeba PHP anotace, prostě kontextově, kde se nacházíte, proto máte nějaké šablony. Tady můžeme využít různých funkcí a bez tomu, které obsahují třeba nějaké chytré dohledávání třeba tříd z PHPčka, PHPčkovských tříd, různých věcí, třeba názvů souborů, různé transformace, třeba camel case, na snake case a podobně, což je fajn, umí to našeptávat, umí to pracovat s proměnými. Je to fajn. Problém je, že pokud já budu chtít generovat soubory, tak tohle není věc na generování souborů. Tady se spíš zaměřuje na obsah toho souboru, ale ten soubor jako takový to nevygeneruje. Takže live template mi nestačí, potřebuji něco víc. Když se podíváme na druhou feature PHP Stormu, což jsou file templatey, ty jsou zaměřené vyloženě na tvorbu souboru. Tady musím ale rozlišit dvě věci. Co se týče tvorby souboru. Buď jsou to nějaké přednastavené šablony z PHP Stormu nativní, které mi strašně moc jsou fajn, ale přece jenom jsou to řekněme defaultní šablony a můžete mít třeba jednu takovou defaultní šablonu pro třeba PHPčkovskou třídu. Takže jakmile já potřebuji nějakou vlastní, jo, třeba nějakou komponentu, presenter, potřebuji obecně víc, tak narážím na jeden problém. A to je ten, že u vlastních šablon PHP Storm neumí pracovat, řekněme, s nějakými systémovými vlastnostmi. Nemám tam přístup ke všem systémovým proměnným, když si třeba nastavím v PHP Stormu, že nějaká složka je source root, prostě kořenovou složkou pro zdrojáky, typicky třeba obsložka netermikacích, tak u takovýchto šablon těch vlastních musím stejně vyplnit celou doménovou cestu, respektive celý namespace. Zatímco u nativních šablon PHP tam nepotřebuji. Automaticky se to doplní samo.
nehledě na to, že file templatey jsou způsobené pro jeden soubor. To znamená, když já chci zároveň vytvořit nějakou komponentu, i továrničku a zároveň na té šablonu, tak jsem potřeboval, protože já bez tam to prostě neumím. Takže já jsem potřeboval nějakým způsobem dát dohromady tyhle vlastnosti a nějakým způsobem to vyřešit. Jak jsem to vyřešil, tak udělal jsem si rozšíření. S vámi, kdo z vás tady zná Symfony konzoli, je to sice jako konkurenční produkt, ale dejme tomu. Symfony konzole nám umožňuje prostě z konzole zavolat si nějaký script. Ten script se dá jednoduše napasovat na té aplikaci, s tím, že určitě znáte, když znáte konzoli, tak znáte i konzoli. Tak jednoduše se dá nastavit přímo jak na té aplikace, můžeme si vytvořit extension, můžeme tím pádem pracovat přímo s tou aplikací jako takovou. S tím, že když už teda to můžeme napojit na Ether, tak samozřejmě máme vlastní konfigurátor, tam si můžeme nadefinovat vlastní šablony přímo v Ether extension, můžeme využívat další věcí z té aplikací, například propojení na různé další aplikace, sdílenost mezi aplikacemi, můžeme si to udělat jako extension, který si budeme sdílet mezi různými aplikacemi jako závislost, může to být cokoliv, co nás napadne. A další věc, můžeme přidávat ty vazby z toho konfiguráku, což může být fajn. Další věc, to vám ukážu až na konci, ještě takové kouzelné věci na napojení zpátky do PHP Storm, protože tohle je konzole. No, to není vyložený jakoby PHP Storm, to je konzole, kterou můžete sice spustit z PHP Storm, ale má to určité negativní vlastnosti, že když to spustíte normálně z command line, tak vám to nebude našeptat, neuvidíte tam nějaké příkazy, pokud si explicitně nezavoláte help. Takže tohle jsou věci, které jsem nějakým způsobem taky řešil. Teď vám ukážu, jak to vlastně vypadá, jak se to používá, jak se to instaluje. A musíte chvíličku vydržet. Tak, nejdřív vám ukážu, jak se to vlastně instaluje. Je to normální balíček extensionu, který si můžete nainstalovat přes Composer. Jo, takže nainstalujete přes Composer, require, přes jaký template. Jak to zaregistrujete? Přímo vytvoříte si třeba nějaký soubor s konfigurákem, nějaký třeba extension file template. Tam si zadefinujete pořádky extension file template. Jednoduché jak vás zatím. Teď přichází tohle. Jakým způsobem se vlastně definují ty jednotlivé služby, respektive ty šablony. Můžete si všichni pamět, možná zkusím trochu zvětšit. Můžete si všimnout, že se to skládá, je to na první pohled trochu složité, ale když se nad tím zamyslíte, je to celku jednoduché. Mám tady definici proměnných, mám tady definici souborů, které chci vygenerovat a předpis pro názvy těch souborů. To znamená, že mně stačí akorát zkontrolovat, že mám nějaké proměnné, že mám nějaké názvy souborů a všechno, pak se nějakým způsobem zvolím. To znamená, že já, když ten script spustím v té konzoli, tak já si akorát dohledám, které proměnné mi chybí vyplnit a ty si v podstatě interakci s tou command lineou ručně vyplní. Jak to reálně vypadá? Mám tady nějakou aplikaci. Má nějakou prostě adresářovou strukturu, když se podívá na nějakou složku a tam má poměrně dost poslužek. Já si třeba budu chtít vytvořit nějakou komponentu, takže můžu zavolat z command line, přímo z command line nějaký příkaz, který bych se nachystal. Ono třeba namespace, lety jsou třeba full nebo třeba ahoj, jak to tak dá. Název komponenty. A
automaticky mě to vytvoří všechny soubory. Tak mám se teda. Toto je šablona, kterou jsem si vytvořil. Můžete si všimnout, že všude tady jsou věci, které jsem si nadefinoval. Je tady namespace, je tady název šablony, teda název třídy. Je tady přesně odpovídající název třídy a název souboru s extensionem. Mám tady nějakou továrničku, mám tady nějakou tabulku, kde jsem vlastně vzal tyhle soubory. Mám tady definici fire templatey. Předpis, to je control, jmenuje se control, má nějaké proměnné control a namespace, to jsou ty věci, které jsem tam vyplňoval. Jsou to tři soubory, nějakým způsobem se jmenují, všimněte si control.php, control.factory.php, control.php, všechny tři se mi vytvořily, můžete vidět tady, jo, všechny tři. Já si můžu vytvořit čistě jako soubory, prostě nějaké textáky. Tady máme. Jo, tak to vypadá vlastně texták, klasická šablona. Mám tady tento zápis pro proměnu. Při vytváření té proměny se všechny tyhle výrazy nahradí za hodnoty, které jsem vyplnil při spuštění. Takže tohle funguje. Jak, ale jak se to dá použít, jakoby tohle rozšíření? Všimněte si, že v tom konfiguráku já tady mám spoustu definic, nejenom control, ale mám tady taky entity, mám tady presentry, mám tady celé moduly. Jo? Vytvoří mě to celou adresářovou strukturu. Vytvoří mě to strukturu, která bude obsahovat homepage presenter, nějakou šablonu pro ten presenter, layout a vytvoří mě to do nějakého namespaceu. Všimněte si, že ten namespace už tady mám nějakým způsobem předefinovaný. Takže mě stačí zadat jenom název jako třeba rodičovského modulu a název aktuálního modulu, které má všechno vyřešené. Takže toto je, jakým způsobem se to používá. Z konzole si to můžu spustit. Ovšem, spuštění z konzole to není úplně to, co bych chtěl. Já bych to chtěl nejradši spuštět z PHP s prvou, protože proč bych používal další externí nástroj, když všechno, co potřebuji, má PHP s prvou. Jenže PHP Storm umí pár takových feature. Jednou z těch feature je command line to support. Musím ještě trošičku zmenšit, to je zase ta konzolka. Tento nástroj se používá na integraci různých aplikací. Nemusí to být čistě PHP, může to být v podstatě cokoliv. Jako nativní nástroj to používá, můžete napojit na Composer, když si tady zkusíte přidat, tak tady je spousta nástrojů výchozích, tady Composer, je tady Symfony. Jak to funguje? Můžete si to nastavit přímo pro projekt nebo globálně, já doporučuji pro projekt, hned vysvětlím proč. Můžete si nadefinovat nějaký alias, to znamená, že když nechcete zapisovat prostě nějaký šílený název, třeba v tomto případě by to bylo nějaký bin, konzole, něco. To já to chci mít třeba jako file template, nebo něco podobného, nebo Composer, nebo jen C-čko pro Composer. Jakým způsobem to funguje? Spustíte si takový speciální shell, je to myslím, command, control shift x, výchozí zkratka, a tady si můžeme třeba zadat ten Composer. Všimněte si, že už automaticky našeptává. Takže to je fajn, ale já to chci napojit na vlastní aplikaci. Ještě než to napojím na vlastní aplikaci, tak potřebuji vidět, jakým způsobem to funguje. Když si tady kliknu na ten Composer, tak je tady nějaké XML, které přesně definuje pravidla pro ten výpis. Jo, je to nějaké hnusné XML, které se mě nechce nějakým způsobem zvlášť popisovat, ale všimněte si, že jsou tady nějaké komandy, název komandu, nějaké možnosti řešení optionu. To je sice hezké, ale tohle nebudete chtít psát. Ale na druhou stranu tohle se dá vygenerovat.
Takže jednoduše můžeme vygenerovat tento soubor, stačí se ho akorát zaregistrovat. Je to opět přes tady vytvoření nového command line tools, který si vyberete custom, dáte to, že je to projekt, jednoduše nadefinujete název skriptu, alias, případně nějaký popis. Jo, v tomto případě, co jsem si tady nadefinoval, tak tady mám cestu ke skriptu, je to nějaké bin konzole a název toho komandu. Dal jsem si tam nějaký alias a jak to vypadá, to vygenerované. Je to jednoduché, je to název veškerých těch šablon, které jsem si dal do toho konfigu. Tohle se dá vygenerovat kdykoliv, takže můžete si třeba opravdu tu šablonu a speciálním příkazem si vygenerovat tento soubor, můžete si to udělat automaticky, když třeba uděláte popuzer update, checkout, cokoliv, můžete si na to stavit ruky, aby se vám tento soubor vygeneroval. On je umístěný ve složce .idn, jsou tam nějaké .idn, command line tools, máme název vlastně té vaší šablony. No a jak se to reálně traková, když si teda zase spustím, X to bylo, tak tady mám teďka file template a už tady mám prostě naše dání všech šablon, které jsem si nachystal, takže znovu vydám control, enter. Voilà, a soubory jsou vytvořené. A vidíte, že se tady na chvilku objeví. Tak on si to má všimne, aha, bez toho. Máš to bylo tak? Co si? Pravím a máš tam sync files. To se paní nevěděla. Možná na tu složku, které to je, tak to bude. Většinou se to stane třeba do pár vteřin, teďka. Já jsem si měl dopsat celý namespace. S tím, že ještě jedna věc, máte tam dvě možnosti, jakým způsobem si můžete generovat jakoby, tu cestu. Buď máte nějakou atypickou adresářovou strukturu, takže si můžete nastavit přímo nějaký adresář, do kterého se to bude vkládat, nějaký jutuský. Jo, rubír. A nebo můžete plus ještě máte nějaký option na generování té cesty, anebo to můžete nechat vygenerovat přímo jakoby z namespaceu, aby to odpovídalo přesně tak, jak máte třeba v Java packages. Jo, takže namespace odpovídá na adresářové struktuře, což je zrovna ten případ, který já používám. Takže tohle je všechno jakoby nástroje, který já používám. Má ještě jednu takovou drobnou vadu, jo, kterou jsem ještě nevyřešil, ale to je, když už teda píšu ten namespace, tak by to chtělo, aby mě to nějakým způsobem našeptalo, ale to je věc, kterou jsem zatím ještě nevyřešil. Pokud teda někoho napadne, tak budu za ruku a můžu to probrat. Tak, to je ode mě asi všechno. Takže máte k tomu nějaké dotazy? V podstatě já ty šablony přenáším, buď si je můžu skopírovat do nějaké složky, anebo je můžu vyloženě mít jakoby externě přímo, jakoby, že si je přes něco naší. Můžou být součástí přímo jakoby, nějaké výchozí ukázky toho nástroje, ale to nedoporučuju, protože každý má přece na trochu jináčí strukturu, každý má trochu jináčí šablony. Ale dá se to buď skopírovat, nebo si to můžete načíst, je to vcelku jedno. Jo, a používám stejné šablony napříč projekty. Jo, v podstatě jsou to šablony, tak jak byste napsali BHP Store. Akorát tady si můžete udělat napříč různými typy souborů a vygenerovat za nás. Jo, to je hlavní přínos vlastně tady toho nástroje. Ještě jednou, ten dotaz. To tady je? Při spuštění toho komandu je tam ještě option, který explicitně specifikuje, do které složky se to má vložit. Ta sada těch souborů. To má nejvyšší prioritu. To znamená, na tady dotaz se si může explicitně určit, kam se mají vyřešit ty soubory.
Jako určitě by to šlo rozšířit tak, aby mělo každý jakoby, příklad třeba nějakou vlastně adresární strukturu, a pořád je tam možnost jakoby, tohle explicitně přepsat přivolání toho příkazu, protože je tam nějaký option peer, který se explicitně určí tady. Ale není problém to rozšířit samozřejmě. Tak já vám děkuji za pozornost.